člověk neřekl, že je v Krkonoších. Tak, vystoupal jsem na Kozí hřbety do 1400, takže hlavní výstup je už za mnou a teď ještě pochod na Smíchu. No, už se mě podařilo uklouznout, tak jsem si nasadil nesmeky a snad to bude dobrý. Když to bude moc špatný, tak se k nám vrátím. Teď jdu na luční boudu, tam tím směrem, no, nic tam není, tak uvidíme. Už jsem potkal prvního člověka. A jinak terén je mírný, takže nesmeky nebyly potřeba. A je mě trochu horko, ale tak nevadí, no. Na Kozí hřbety vyhlídku jsem nešel, abych se někam nezřítil. No a pokračuji na luční. Ahoj, teď jdu vlastně ze Sněžky a na luční boudě jsem si dal polívku na 120 korun, no, bez pečiva. A teď jdu teda zpátky na ty vyhlídky, nebo jak, už jsou 3 teda. Trochu takovej skluz, ale tak to dobře dopadne. No, jako si tam není ideální jít v tom travers přes ten svah, ale ono to asi nemá 30. Jsem to měřil půlkama. No, tak snad to dobře dopadne. Spěšně jsem dorazil na Kozí hřbety. No, vypadá to tady stejně. Tak pokračuji dál. Teď dolů. No, tak jdu. Je to dost nepohodlný, protože sníh teda samozřejmě roztál, což mě mohlo napadnout a dost se propadám. Aspoň mám hůlky. Další 2 nešťastníci jdou bez hůlek. Tak, ti to mají horší. Přidržují se svahu, aby nespadli dolů. No, tak jdu dost pomalu, takže na špindlu přijdu tak 5, bych řekl, nejdřív, a už bude tma. No, pak musím jet do Brna ještě. No jo,
ale aspoň jsem byl na sněžce. A pozor, máme tu menší dobrodružství, malý sněžný most. No, jinak sestup je klasicky nuda, to mě nikdy nebaví. Je to hrozná otrava, ale co se dá dělat? Člověk musí sejít domů. No, teče tady vodička, ale tak, je pěkně. A už jsou 4. Tak, už jsem ve Špindlu, trochu jsem se ztratil, jak jsem si zašel tak 10 minut, no. A nasadil jsem si radši nesmeky, protože to pak tady tím teda to klouzalo, tak abych se mi něco nestalo na závěr. No a už se stmívá. No, tak musím vybalit, no to bude rychlovka. Platit parkovný, 320 korun teda, no. Se dá dělat. A tak se vydat do Brna. Jestli se jde přes Trutnov, tak se asi staví do KFC. No, ale tak to snad zvládnu cestu. Zase tak unavený nejsou extrémně. No jinak jsem šel dolů. Teďka 2,53 mám. Takže v podstatě skoro stejně jako nahoru. No. Ale nejsou teda spocenej, což je výhoda. Tady vidíte sjezdovky. A vidíte, že je tady hodně sněhu a já jsem trochu sešel, ale nebojte se. Jdeme tudy. Jdeme pěkně tudy a máme nesmeky, tak se nemusíme bát, ale už budeme končit, abych se mohl přidržovat hůlkama. Tady máte další sjezdovky. Rolby nahoře. Jako sníh tady je, tak fajn.